Tak, aby to nejspíš možná i stačilo. Každopádně, dámy a pánové, jak jednoduše mě nasrat Wolfenstein 2009. Nevím ani, na jakou mi to jede tu. Ale myslím si, že by to mělo vycházet, já to když tak poměrně i můžu zvětšit. Piči kamo, já se tam v životě nedostanu. Více videos. Display. Uvidíme, snad to budu mít na celou tu, když tak, tak to zvětším v makeru a dám to na nějakou tu danou kvalitu. Takže jak mě nasrat? Dát Wolfensteina od Activisionu a to je prakticky všechno. Jinak tohle to je takový ten vánoční speciál, jenom takhle, že to zapnu a už to nikdy nezapnu na YouTube, jenom vám to takhle pustím. Takže dáme novou hru, dáme I can play dead it, don't hurt me. A mutnout se. 2 minutes until this launch. All hands man your stations. General! General, we believe there is a spy aboard. Should we delay the missile launch on London? What? Escape that easily. What is that in your pocket? Show me! It's a bomb! USA headquarters. This is Agent B.J. Blazkowicz. Wake up the director. Tell him we have to meet as soon as I land. Agent Blazkowicz, come in. Your mission on the Tirpitz was a success, BJ. She's at the bottom of the ocean. Thanks, but I'm more concerned about that medallion I found. So are we. Dozens of specialists are studying it right now. What have they found out? Very little, but enough for us to move forward. The medallion's a symbol that was used by an obscure clan of mystics. They worship something called the Black Sun. Who they were was lost centuries ago when the group was killed in a cataclysmic event. Then, just a few decades ago, the symbol was adopted by the Thule Society, a German occult group that has a number of high-ranking Nazis among its members. No doubt some of them are part of the SS Paranormal Division. They are indeed, but even more intriguing than that are the crystals the medallion contains. They can only be found at one place on Earth, a city in Germany called Eisenstadt. We made contact with the resistance fighters of the Kreisau Circle there. They had some very interesting information.
This is General Victor Zeta, a rising star in Himmler's paranormal division. In the last few weeks, he established a large operation in Eisenstadt. But what they're doing there is unknown. So you think the medallion was the result of Zeta's work? That's what we need you to find out, Agent Blazkowicz. Your orders are to travel to Eisenstadt, rendezvous with the resistance fighters, and assess the situation. Sorry to send you back into the field so soon, BJ, but you've dealt with this kind of thing before. You're the only man for the job. Not a problem. When do I get started? Immediately. Travel arrangements have already been made. The best of luck to you, Agent Blazkowicz. Thank you, sir. Agent Blazkowicz, Mr. Kass are circled. Come with me. Your cover is already blown here. All civilians are ordered to evacuate this station immediately. You! There you are! Quickly, down here! We have Kaiser agents waiting on the other side. On your knees! Schnell! Každopádně, dámy a pánové, Wolfenstein 2009. No, jak říkám, tenhle ten díl... Jinak říkám, že tadyhle to nebude celá úplná série, bude to jenom jeden díl z celé série, nebo nebude to celá série, bude to jenom jeden díl. Uvidím podle toho, jak se vám to bude líbit, protože tadyhle ten Wolfenstein je naprostá sračka. Ale fakt sračka, že to není ani možný. Tady prostě ne. Vy prostě vyčistíte jednu oblast, jo, jinak je tady menší open the world, jo. Vyčistíte jednu oblast a říkáte si, OK, už to normálně půjdu, ani hovno. Animáci se tam spavnou, zbraně, recoil, recoil je v pohodě, ale celkově zbraně sračka. Agent Blazkowicz, I'm Eric Engel, I work with the Kreisau Circle. Listen, we don't have long. There are Nazis fanning out through the station. Somehow they know about you. But we can't leave yet. Turns out we've been having an opportunity. A special operations train carrying experimental weapons is sitting at platform one. I hear you're up for a diversion, so grab some weapons from this table and fall in. Oh, once you're in town you can get more ammo and upgrades at the black market. Good, my friend. Now come. The special operations train won't wait long. Okay. Jinak tohle to není Wolfenstein, jo, to je prostě Call of Duty jenom ve Wolfensteinové verzi. Takže tady furt se kecá nějaký, jako výbuchy jsou tady, jo, docela dobrý, v pořádku. Zbraně je, jak říkám, do prdele! Ty vole, Red Gold, do prdele! Jo, když si na zbraň dáte skoupák, už je to mířitelný, ale jinak... Čumte na to, to je doslova nemířitelný. Ale hratelný to ještě je, nebudu nic říkat, samozřejmě, že to ještě je hratelný. To někdo musel chcípnout. A už se nám pálí. Dobrý, mám v piči, vole. Dobrý. Ještě tady byl někde pičus. Dobrý. Good. Ale. Tak, umístíme tu bombu. Jinak hrál jsem 2 hodinky té hry, takže vím, co dělat, vím, kudy jít. Ale kámo, ta hra mě úplně mrdá. Ale fakt úplně mrdá, ty vole. A je to tady. Na to, že to máte přiblížený úplně a když přebíjíte, tak je to furt přiblížený, tak se myslím dobře míří. Upal se! Jo! Počkejte. TTčko.
Když střílíte od boku, tak to... Tak je to jako kdybyste stříleli, no. Nebudu se raději vyjadřovat, va. Skej, vy jste fakt idioti, kluci, fakt že jo, ty vole. Už se těším, až budu mít brokovnici. Pač ani nevím, jestli tady ta brokovnice, jestli tady vůbec brokovnice je. A jestli tady v této realitě vůbec existuje. Teda v této Wolfensteinové realitě. Ty vole, já jsem mrtvej, kámo. Oni se fakt s těma granátama nenuděj, kluci tady naši friconskový nebo lináckový. Že by klid už? Ani hovno. Druhý kolo, jo, kluci. Dobře. Hned se vám budu věnovat, až to nabíjí. Ty vole, já myslím, že chcípneš. Hodnej. Dobrý. A... kámo, trochu cenzury by asi byl úctený, co? Ale kámo, nacismus se ještě v dnešní době realizuje. Proboha, co si myslíte, že jsem? Žádná cenzura, no comment. Na to mi dejte, díky. Tady to zase můžu skočit. Ale drž šubu, píčo. Tak, kluci, i když vy dva jste mrtví, tak to neznamená, že budu mrtvý za chvíli já. Jeden granát, druhý granát, třetí. Utíkejte. Dobrý. Kámo, to střílení mě úplně sere v té hře. To je první věc, ty kulky si lítají úplně jak chtějí, oni nelítají tam, kam vy míříte. Ale tohle to je něco jiného, kámo. Jo, to jsou naši. Tak máme 10 minut za sebou a už tady máme to, ty vole. To bylo... To nevím. Tak jo, jdeme na to. Tak. Zkuste házet jenom ty posraný granáty, píčusové. Jo, jinak trhat nohy jim tady taky můžete. Počkej. A tam jste viděli, jak jeden píčus skákal po jedné nožičce. Takový hezký hop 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 hop. Ui, ui, ui. Trochu toho borůvkovýho to z... Ňami. Dobře, vy si tady ohlídáte tohleto a já musím jít jak debil. No. Kurva granát, vole. Čau Adolfi, je teda ahoj kámo. Tak, ten přišel krapítek o helmičku. Tenhle ten krapítek o nožičku. Ještě nějaký píčus. No, bude jich tady víc. Samozřejmě. A kdo si má ty krásné vzpomínky pamatovat? Jeden píčus. Druhý, třetí. To by bylo. Čtvrtý zblízka. No, tak se už půjdu. Ježišimare. Kruce, pásek. Počkej, počkej. Ale tam to je výbušný barel, kámo. No, co říkám v... Ten vlak se dostal až tam nahoru, ty vole. Tahle mě úplně mrdá už. Jeden píčus, druhý píčus, třetí, čtvrtý, všichni jsou mrtví. Podle Max znalostí by všichni už měli být mrtví, ale to... Tam je ještě Fritz, vole. Pojď sem, Fritzku. Pojď sem, kámo. Tak, pozdraví v peklu.
Pozdraví v pekle, kámo. Come on, Agent Blaskowitz. Follow me. At the train station, I made contact with Erik Engel of the Krysaw Circle. Tadyhle to si stopněte a přečte si to sami, já vám to překládat nebudu. Za prvý tadyhle ta hra nemá totiž příběh a za druhý pro mě je to mrtvá hra, proto... Jo, jasně. Když se tak podíváte, tak je to jako Open the World menší. Každopádně, pokud se tady nedá nějaký daný počet lajků, tak nenatočím z toho další díl. Takže. Aha. A my chceme... kde to je? Tady. To je ono, že jo? Jo. To jsou mise. A my chceme... My chceme teďko tuhle tu misu? Já teďko nevím, kámo. Jo, přestan to přečítat, ty idioty. A my máme teďko tady něco. Tady něco, ne. Ty píču, kámo, ty vole, já jsem se... Já už jsem z toho vyjížděl, já už si nepamatuju jak a teďko co po mně chce přijít. Já jsem kokot, vole. Midtown? My jsme v Jo, Midtown, on chce teďko po mně. Tadyhle to. No a to teďko dělá Midtown, nebo ne? No. No doubt you need to resupply after that battle at the train station. Follow me to a black market hideout that's close by. Then I'll take you to meet Caroline. Tak jde, já už tadyhle tu zbraň nechci, já už si ji chci upgradenout. Tadyhle to je good zbraň. Tadyhle to je zbraň na píču. Tak teď co? Good zbraň nebo zbraň na píču? Go in and talk to the vendor. Then I will take you to the Krysaw Circle safe house. Počkej. Ha! Já to říkal. Tady taky menší proskoumá. Jinak štelf tady neexistuje. Na ten zapomeňte tady v tomhletom díle. No, ono prakticky zapomeňte tady jakoby na jakýkoliv ještě jako fajtění úplně na hovno, jo. To jste teďko sami viděli. Prostě jsem střílel, buď jsem já levej, nebo fakt nevím. Čau kámo, tebe se na nic ptát ani nebudu. Tohle to chci, nemůžu. Tak to tady ještě kluci. Jo, tady se ani nic vybírat nedá, že jo. Tady žádný spis vevnitř. Tebe chci. Jo, blablabla, přestaň okolo kecat. Ak! Upgrady! Kde jste to nečekal, tak ano, jsou tady taky. Můžete si zbraň vylepšit podle svojí nadrženosti, kterou momentálně máte. Což já tady na tom nemůžu ani za boha udělat, takže já můžu jenom tak dát escape a jít třeba tady na kar, který už můžu si vylepšovat podle svýho. Takže samozřejmě asi si na něj dám tohleto páč. Když jsem to jel na ten svůj průchod, tak... Ten silence byl úplně k ničemu, ale to fakt říkám jako dobrý přítel. Hezký pláty, ty vole. No, máme karu. Jdu, kluci, jdu. Čau. Jo, abyste si říkali, na těch zbraních jsou ty upgradey vidět. Tady třeba vidíte teďko ten gigantický buben vepředu. Jestli se tomu dá říkat buben, nebo... Co to vůbec do prdele? Mě to připomíná takovou tu špejli do prdele, že jste si to narvali do prdele. Deut flint die flie. Huga štuga. Beide duga. Tak, jinak tady, tak já si tady z téhle hry budu dělat mega prdele, jo. Ta hra...
There is no time to waste. Follow me. Můžu ho zabít? Let's go, Agent Blaskowitz. Caroline is waiting for you. Já jsem ho zabil, kámo. Ten se tam složil, kámo, hej, utíkej. Ten se tam složil. Jinak zajímalo by mě, kde jsou ty letadla. Připomíná mi to Return to the Castle Wolfenstein. Jako samotný tenhle ten. Úplně stejný jak Return to the Castle Wolfenstein. Tam, kde hrál ten můj oblíbený Blasko a ne tenhle ten Blasko. Ale OK. Už tady nebudu nadávat na tu samotnou hru, jak je tak debilní a takový, ale budu si ji vychvalovat teď. Takže, ano. Chtělo by to něco. Oh, můj bože. Jo. Cože? Tak dobrý den, Caroline? No. This is Caroline Becker. No, já to vidím. But we can't help you here. As it is freeing Eisenstadt. Jasný. Yep. He could be a strong ally. Jinak. Počkat. Můžu se zeptat jenom na takovou jednu menší věc. Počkat. To se mi nějak nelíbí. Kurva. Na do prdele. No už mám titulky. Takhle musím být, aby byly vidět. We have no idea what the Nazis are up to there. It's a waste of time. You'll be shot on sight. But if you insist, I've marked. Oh můj bože. Takže jdeme zabraňovat, přibraňovat, nebo jak tomu říkají. Prostě máme za úkol jít za náckama, vykropit děte, všechno co vám k tomu řeknu. Tak jo, jdeme kámo? Hej! Follow me, Agent Blaskowitz. I'll take you to a truck that's headed to the dig site. No vole, tak jdeme ne. Utíkej, ne, ty vole, ty s tebou se to taky valí jak s prcandou, kurva. Dobře, vím, že tady je jen. Ale kde? Počkej si. Ne, počkej, musíme jít takticky na tohle. No, hele, náckové. A všimli se mě. Tak jeden píčus, druhý píčus, třetí píčus a ten čtvrtý už bude zdrhat, jo. Dostal to do nohy, kámo. Díky. Ne, Fritzu. Hodnej. Kurva. Dobře. Neříkej mi. Takže dvě kluky. Dvě nestačila jedna, ty zmrne, jo. Ty jsi chtěl dvě. No to tu si budu pamatovat, kámo. Tak, kámo. Do prdele. Dámy a pánové, momentálně hledáme něco, čím se nebudeme nudit. Jdeme nahoru. Ahaha, kluci, tak už jsme doma, Blasko je doma, jo, tady někdy se zasekávají prostě sami zbraně a nevím proč, počkej, vezmu to zadem. To jste nečekali, co kluci? No já pochybuju, že jste to nečekali. Taky proto jsem šel zadem, ne? Ne.
Tak. Prohledáváme Británie. OK, asi jsme něco našli, nevím. A ten se tady ještě pičus nějaký nudí. Za to, za kulometem, že jo. Už se nenudí, va. Už je tuhej nejspíš, ještě uvidíme. Děkuji, to jsem ani nečekal, že tady ještě bude někdo. Ale OK. Tak počkej, já se tady prohlídnu tady. Já prosím tě. Tuky tuk. Čau, tohle to se vezmu. Jo, držu, prosím tě. Když připosrne jak já ty vole v 5 letech. Oh! Tady je. Vyskočíme oknem. Takže každopádně dámy a pánové. Pro dnešek to tady s vámi ukončím, pak jsme si to užili na velký čáře. Nevím na jak velký čáře, ale prostě jsme si to užili. Ještě možná... OK. Každopádně dámy a pánové, díky, že jste se dívali a nezapomeňte hodit like pro to, abych natočil další díl, protože já tohle to fakt jakoby natáčet nebudu. Mám tady připraveny jiný hry. Nějaký výjdou až v létě. A každopádně díky, že jste se dívali a u dalšího dílu. Možná u dalšího dílu. Čau.